No, moc ne. Zase hledáš co, jak se to udělá. No pak to je, pak ten hraješ má do počítače. A zase to jako vyprázdnilo. A ty to můžeš ještě teda nahrát. Tam je tak... No jo, něco jo. Hladina, vole. Ale bažinec. Tačinec. Je žlut, zelená. Ne, a chcel se koupat, to je nechutný, no. To jsou hrasy, že jo, a ty jsou právě nejdůležitější, že jo. Právě, že hrasy jsou nejdůležitější, že jo, tady z toho. Aha. Projdeš. Workshop. Workshop, letní workshop. To bude. Ne, to je dneska asi. Čtvrtýho. No. Církev, no jasně, no, to jsem si myslel. Já jsem, že já jsem to já taky jsem taky si myslel. To je jako, vidíte, poznatý. Já jsem si to taky myslel, no.